Jak jsi mě hodil klasik, tak se to rozbaví. Ale jo, zbavíš, můžu hodit 3 náraz. No, to fakt je. Kdyby se nepodal botu, tak by bylo po botě? No, ještě by tě štípala noha k tomu. No. Myslím, že bota je to ochrana. Počkej, až to vyjde, pak se to vypůráš, jo? Jaké to tam zbůrá? Jaroušku, pojďte. Pojď taky do zrcadla. Já mě nechci, ale... Já hodný fotbal. Tak si udám nelítá. Taky takový to by bylo žhavý a přinádělo výchovy. Neštára víte. Dají to pak do vody? Ale žilo